Ahojky krásky, vítám se dnešního videa a dneska to bude teda otázkový video, jelikož se mi na Asku nakoupilo 84 otázek a já fakt ne, já vždycky odpovídám na pár otázek, že oni se pořád kupí a já nestíhám odpovídat, takže to udělám asi touhle rychlejší formou pomocí videa. Takže snad to půjde rychlejc, protože je to fakt hodně. A možná se tam budou nějaké otázky opakovat, protože já vždycky to čtu, to tam už bylo. No, takže začnem. Je dobrý ten foťák BenQ G1, neuděláš na něj recenzi na blog? Já jako tomu moc nerozumím, takže recenzi asi dělat nebudu, ale řeknu to takhle. Tenhle foťák, na který teda natáčím, fotky dělá fakt pěkný, dobře zaostřuje, dokáže vyfotit i věci fakt zblízka, ale co se týče třeba těch videí, tak prostě to mě trošku zklamalo, protože jsem od něj čekala mnohem víc. Ten zvuk je hrozný, to sami, no teď ne, protože nahrávám na mobil. No, když nahrávám zvuk tady z toho, tak to je občas fakt katastrofa, jak to hrozně šumí a není mi skoro rozumět, jak kdy. Někdy to má dobrý dny, někdy ne. No a když teda prostě nezaostřuje to, jo, vidíte, že jako co mi zaostří, prdla je sleda. Prostě jsem a když dám takový tamto ostřední, aby to fakt ostřilo, což jste mohli vidět v minulém videu, tak jsem většinu času rozostřená. Našel jsem ale lepší pozadí, kde točit, kde teda rozostřená jsem a zaostřuje to i ty věci, takže to zkusím tak. Zvuk jsem teda vychytala mobilem, takže na, pokud chcete fakt kvalitní zvuk, tak tohle asi ne. No, jdeme dál. Zase o tom foťáku. No. Jinak fotí jako, jinak za světla fotí fakt dobře, i za tmy víceméně, když je šero, tak pořád je to kvalitní. Takže fotky to dělá fakt pěkný. Jen ty videa jsou takový občas. No, jen s tím zvukem a tím občas tím ostřením, no. Jen to takový naprd. Ahoj, mohla bych se zeptat, co jsi měla za oblečení na tom posledním pohovoru. No, měla jsem na sobě takový ty jegíny, balerínky, takový kytkovaný tričko, který jsem si kupovala někdy, já nevím, prostě takový kytkovaný a na tom tyrkysový svetřík. Tak. Já si to budu mazat ty otázky, ať si mi to tady fakt neplete. Odkud je tričko, když si točila ty recenze květnového a černového brandu z boxu? Ježíš, co jsem měla za tričko? Já se rychle podívám. To tričko je z pantalonu a mohli jste ho vidět už v těch nákupech teďka za poslední. To tamto. Pláduješ video Perfect Imperfections? Asi spíš ne, nevím. Asi ne. Můžu se zeptat, jaké máš čočky, jak se o ně staráš a kolik stály? Mám měsíční čočky, takže jednou za měsíc vždycky vyhodím a vezmu si nový. Stály na 3 měsíce, stojí nějak 650, nějak tak. Plus roztok, který stojí myslím nějaký 300 a nějak moc se o ně nestarám, nevím, prostě vždycky vyhodím z oka, vyměním roztok. Hotovo, občas je třeba vyčistím takhle prostě v ruce, že je to pro mnu, aby se pak jako ty nečistoty z toho dostaly a zase jedám do toho roztoku. Tak. Má tom Instagram, dáš, prosím. Ježi, to, jak on tam je. Nějak B. Tomas snu, jako místo O tam je nula, myslím tak nějak. To tam má, já už nevím. Ale můžeš natočit video moje oblíbené věci, kosmetika. Děkuji. Co? Tak já vždycky točím nějaký ty oblíbence třeba za měsíc, tak asi jenom tak. Dáš sem fotku obličeje, když jsi měla akné. Ne. Radši ne, to byste se všichni zděsili. Ale nechceš udělat update skladování kosmetiky. Jo, plánuju. Až doplánuju, tak natočím. Ahoj, natočila by si nějaké video o Hunger Games. Já to ani nikdy nevěděla, takže ani jako podle toho nic dělat asi nebudu. Mě to ani neláká, jako nevím, není to styl filmu, na který se jako rádo dívám, takže asi ne.
jak ti dopadly ty pohovory? Bohužel, ani jeden mi nevyšel, takže je hledám dál. Ahoj, máš vážně super videa všechny. Děkuju moc. Ahoj, natočí zase nějaké vařící video. No, teďka se mi nějak jako nechce nějak vařit, když to bylo vždycky teďka takovej trošku kiksík. Takže radši nebudu, radši teďka vařit nebudu a ani nevím co. Takže asi ne. Natočíš paranormál tak? Jelikož se mi nikdy nic jako prostě takhle nadpřirozeného nestalo. Díky bohu. Tak ani nemám o čem točit, takže ne. Musím něco o vlogách, vlozích, vlogách, jak se to skloňuje, vlozích, to je divný. Tvé vlogy jsou skvělé, budeš jich točit víc, děkuji. No, vždycky, když mám třeba náladu, tak natočím, nevím, asi to nebude jako nějak moc častý. Uděláš nějaké video, ve kterém budeš řídit. A já nedokážu se soustředit, když řídím jako takhle, ještě abych měla točit, no. Aby možná, kdyby jako jel se mnou Tom a točil mě, tak možná jo, ale jako sama, že bych řídila, já jsem ráda, že to nějak uřídím. Oblíbené youtuberky, aspoň 5. Petra Lovelyher, Shen XO, nebo tak nějak Shena XO, nějak tak se jmenuje. Pak Carissa Pukas, Cute Polish a Patio, nevím. Jako používáš řasenku? Já to střídám, ale teďka nejčastěji tu Maximum Lash Mascara od Umi. Ta je teďka moje nejoblíbenější. Na to tkáte mají kosmetiky? Ano, bude. Poradíš mi prosím, co nejlépe odlišit celkovým make-up i s řasenkou? No, a nevím, já mám hlavně teďka osvědčený to, že prostě si koupím nějaký mycí gel na obličej a prostě celý ten obličej i s řasenkou, prostě s očima se s tím umeju, jen teda ty oči nesmím otevírat, jinak by to štípalo, že prostě zavřu oči, všechno takhle omydlím, smeju, pak teprve teda oči otevřu a make-up je fuč, pak už jenom dočistím, hotovo, rychlý, nemusím nic dřít. A chtěla bych se zeptat, kde si dá koupit ten čaj Arizona. Já ho kupovala v Bile. Měli ho v Bile, tak třeba Tom. Tak se dneska máš? To bylo před 13 dny. A mám se dobře. A myslím, že i ten den jsem se možná měla dobře. Jak si oznámila rodičům, že točíš videa a souhlasili s tím? Já vím, proč jsem se zmínila. Já točím jo takhle videa. Prostě mě to baví jako Janka. Tačka. Tačka by to bylo nějak jako jedno. Jo. To neřešej. Natočíš nechtové video. Teďka jsem jedno natočila, ještě jsem ho teda nedala na YouTube, ale vůbec se mi teda jako nepovedlo, nebo video možná jo, ale ty nechty se mi vůbec nepovedly a měla jsem je možná v tom minulém videu, takový ty růžovo, modrý, nevím no, takový divný. Takže tak. Ahoj, nechtěla by si natočit letní oblíbence v oblečení. Já myslím, že jsem točila takový to... Takový ty oblíbence oblečení celkově a ono to jako je takový podobný, protože nosím furt ty samé věci. Takže asi by se tam nic moc nevěnil. Ahoj, děláš prosím líčení podle Miley Cyrus? Co si o ní myslíš? No nevím, teďka se z ní stala taková trošku jako štětka. To vidím třeba ty fotky občas, no to je hrůza a ty blondětý vlasy se mi na ní vůbec nelíbí. A líčení možná někdy. Skladování kosmetiky, ano. Mně se zdá, že máš teď hustější vlasy, než když jsi je neměla obarvené. Já to ta barva, nebo můžu se to, co nám si používáš, že máš takové hustější. Jedině akorát ten Bihor jsem používala, no teď zase mám pauzu, teď ho nepoužívám. Abych zase trošku ty vlasy odpočly, aby se na to úplně nezvykly a nepřestalo to fungovat, takže zase dávám pauzu a začnu pak zase znova používat Biohar. Tak ty mi zahustily vlasy, protože mi narostly ty nový, tak to mám takový jako hustší. V plánu natočit Night Routine, ta ranní se ti strašně povedla. Děkuji. někdy. Jenže mám to jako je takový jako stejný jako ta ranní, akorát v opačném pořadí. Takže nevím, jestli by to bylo vůbec jako záživný.
ta noční rutina, nevím. Uvidím. Jak se bude vždycky chtít, to je nejhorší, když musí se chtít, no. Ahoj, když jsi založila blog a když jsi natočila první video. Měla jsi hned úspěch? No tak to teda každopádně ne, jako prostě musíte mít trpělivost, aby lidi měli jako možnost najít ty vaše videa, točit prostě třeba častěji, nebo no, nějaký záživní videa. Nevím, hlavně jako asi musíte být lidem prostě sympatičtí, jako když, jako, nevím, jo. Prostě to je asi jako nejdůležitější, abyste prostě někomu padli do boka a začali vás sledovat, no. A když jsem si založila blog, že někdy v roce 2011 asi, myslím, že tak. Prosím, outfitové video. Já budu spíš outfity fotit, abych měla co dát na blog, takže spíš budou fotky outfitu. Skladování kosmetiky, jo. Ahoj, udělala bys líčení podle seriálu Dvě socky? To bych mohla. Aspoň teda podle Max, protože Caroline se tolik zase nelíčí, tak jo, podle Max bych mohla, tam má takový výraznější. Tak třeba podle Max. Zima nebo léto? Každopádně léto. No a já tohle asi teda jako useknu, protože by to bylo fakt strašně moc dlouhý. Už teď je to hrozně dlouhý, takže bude druhá část někdy potom. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, zase toho asi odpovídacího. Mějte se krásně, zase příště, ahoj!